Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Představuji vám pana Tomáše Zdechovského, poslance v Evropském parlamentu za KDU-ČSL. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi představit pana profesora a přednostu plicní kliniky Miloše Peška, který kandiduje za KDU-ČSL. A pojďte nás společně podpořit tady nejenom za Plzeňsko, ale za celou Českou republiku do Evropského parlamentu dne 24. a 25. května 2019.